Posloucháte projekt Duchovní audioknihy. Ezoterní hodina, sebepoznání a sebevědomí. Kolím nad Rýnem 2. ledna 1913. Poznámka. Rukopis Alice Kinkelové. Než zahájíme vlastní ezoterní úvahu, je třeba říci, zvláště také pro naše zahraničné přátele, že se v našem ezoterním proudu musíme úplně rozejít s tím, co jde světem zastupováno paní Bezantovou. Poznámka. Týká se agitace řádu hvězdy na východě k údajnému zjevení učitele světů v osobe Krishnamurtimu. Konec poznámky. Z důvodu pravdivosti se můžeme rozejít z činy určité osobnosti, vůči osobnosti samotné si však musíme zachovat neochvějnou lásku a možná právě proto i zvýšenou měrou věnovat svou sympatii, právě proto, že musíme odmítnout její činy. Bývají pomíjena slova paní Bezantové z roku 1906, v níž prosí všechny, kdo ji opravdu milují, aby ji, přijde-li den její pádu, z lásky k ní nehodnotili černobíle. Poznámka. Šlo o oběžník Anny Bezantové ze Šimly z Indii z 9. června 1906. Citujeme: Judge na nebezpečné cestě okultismu upadl. Leadbeater na ní taktéž upadl. Podobně může pád potkat i mě. My všichni se ale budeme smět vrátit ke svému dílu. Kdyby měl přijít den mého pádu, vyzývám ty, kdo mě milují, aby neváhali, zatratili mou chybu, neskrývali nebo neříkali, že černá je bílá, nýbrž odlehčete od něj mou těžkou karmu, tak jako já se snažím odlehčit karmu svých přátel a bratří, když černou nazývám černou, zasazuji se tak o neochvějnou čistotu ideálu, přičemž prohlasuji, že pád individuality nemůže odčát jeho pravdou u mistru ryzosti a soucitu. Na této skále můžeme spočívat. Podle německého překladu, který si Rudolf Steiner poznamenal do svého zápisníku, zošit číslo 6961. Konec poznámky. Okultismus je zkrátka nebezpečná cesta a každý by si měl být vědom toho, že v hloubi lidské duše mohou džímat síly, které se možná v obvyklém životě neprojeví. Avšak vyplují na povrch, vstoupí-li člověk na stezku plnou nástrah. Proto je třeba být ústavičně na stráži ve své vlastní duši a pamatovat na slova: bděte a modlete se. Poznámka. Matouš 26. kapitola 41. verš a Marek 14. kapitola 38. verš. Konec poznámky. Kdo chce vstoupit do duchovních světů, musí především pěstovat přísné sebepoznání. Rád esejců, jehož vznešení učitele naučili také v Nazaretu chlapce Ježíše, kterého nazýváme Ježíšem Lukášova evangelia, extraktu vší moudrosti, jak jeho právě tato bytost potřebovala, měl dvě zvláště důležité pravidla, jež nám mohou ukázat, nakolik je právě naše dnešní doba vzdálena od spirituálnosti. Jedno pravidlo znělo: před východem slunce a po jeho západu nesmí žádný esejec mluvit o světských věcech. A pro ty, kdo postoupili na vyšší stupeň, bylo toto důležité pravidlo esejců zesíleno tím, že žáka neměli v uvedený čas zaměstnávat ani myšlenky světského druhu. Druhý důležitý pokyn zněl: než vyjde slunce, má každý esejec prosit, ať se tak stane, aby síla slunce zážila lidem každý den. Tato pravidla nám ukazují, jak významně jsme svou bytostí propojení s událostmi duchovního světa, z něhož se ráno vynožujeme a do něhož se nožíme, když večer usínáme. Jak málo naše doba žije podle těchto zákonů, vnějších a vnitřních cyklů, ukazuje dobře chování lidí naší současnosti při takovém vnějším cyklu, jakým je přechod silvestrovské noci v nový rok.
Všechno, co tu lidé činí a co před usnutím podnikají, jako by bylo zacíleno na to, aby se zvlášť hluboce spojili s materiálním světem, místo aby tento okamžik využili k pohledu zpět. Tomuto vnějšímu cyklu odpovídá v člověku jeden vnitřní cyklus bdění a spánku. Večer člověk své astrální tělo a já vytáhne z fyzického a eterného těla a v astrálním těle a já žije v ryze duchovním světě. Uvedomme si moment usínání, než pozvolna nastane bezvědomí. Bežný člověk, který nemá v noci v duchovním světě vědomí. Může se ovšem stát, že se dostaví jasnoživé okamžiky a on v obraze spatří dole to, co opustil. Toto fyzické a eterné tělo uvidí dotyčný člověk podle toho, jaká je jeho duševně duchovní konstituce. Tento obraz se bude lišit podle temperamentu a charakteru. Člověk, který přebývá ve fyzickém a eterném těle, pociťuje spíše jako bydlení v domě a jehož mysl je tedy zaměřena spíše na vnější život, také uvidí fyzické a eterné tělo jako dům s branou, kterou musí projít. Člověk, který pomíjivost pozemského života prožívá spíše jako okamžik určité nálady a nikoli jako charakterovou vlohu, spatří obraz rakve, v níž leží zemřelý. Jestliže člověk již přijal leco ze spirituálního života, je možné, že se mu, jako symbol toho, co toto fyzické a eterné tělo nám božské mocnosti vytvářeli již v průběhu saturnského a slunečního období, ukáže obraz anděla, světelné postavy, podávající mu kalich a představující pradávna slova lidstva. Z Boha jsme zrození. Ex Deo Nasimur. Místo toho, co kdysi esejec činil ráno, než vyšlo slunce a co dnes už činit nelze, se má novodobý ezoterik ráno, kdy se vnoží do svého fyzického a eterného těla, proniká svatým citem. Vznešení bohové pro nás během dlouhých dob za saturnského a slunečního vývoje z boží vůle vytvořili a vystavili toto fyzické a eterné tělo, abychom v něm mohli rozvíjet vědomí. V tomto vědomí bude ezoterik prosit Boha, duchovní slunce, které je reprezentováno fyzickým sluncem, nechť mu každého rána, kdy vystupuje z duchovního světa, ponechá a zachová toto fyzické a eterné tělo, aby rozvíjel vědomí ve fyzickém světě. Neboť co bychom byli, kdyby nám někdo přes noc toto fyzické a eterné tělo vzal? Přemohl by nás pak tento pocit bezvědomí. Když se náležitě pronikneme skutečností, že nám bohové zbudovali toto fyzické a eterné tělo, budeme prožívat, že náš mozek, a budeme to prožívat u každého článku našeho těla, není ničím vázaným jen na naše fyzické tělo, ale že se rozprostírá do podoby duté koule, v níž spočívají hvězdy se svými drahami. A tyto hvězdy, jež zde mají své dráhy, jsou naše myšlenky. Mikrokozmos se tak stane makrokozmem. V našem mozku jsou změstnány obrovské síly celého kozmu a my cítíme jejich propojení s námi. Vše, co nás přes Saturn, Slunce a dále dědičnou linií vedlo až k našemu nynějšímu narození, musíme označit průpovědí Ex Deo Nasimur. Stejně jako bychom museli zůstat bezvědomí, kdybychom se nemohli ráno vnožit do svého fyzického a eterného těla, uhasí i průchod branou smrti veškerý vědomý život. Před mysteriem na Golgotě dostával člověk na základě zásobní síly, která byla lidstvu dána na cestu post mortem, po smrti vědomí, jež mu poskytlo vědomí v duchovním světě. Tento dar Bohu byl však pozvolna spotřebován a starý Žek věděl, že po smrti je jeho údělem žít v říši stínu. Bylo tomu tak z vůle Bohu. Vědomí bylo utlumené, mělo ráz stínu a proto Žek vkládal do úst jednomu ze svých nejvýznamnějších slova. Raději žebrákem na zemi, než králem v říši stínu.
Díky mystériu na Golgote byla vytvořena nová substance, jež mohla dát vědomí lidem, kteří jsou postmortem v duchovním světě. Táto substance plynula z mystéria na Golgote. Vnožením se do této Kristovy substance mají lidé možnost rozvíjet po smrti v duchovním světě vědomí. Proto bychom si každý večer, když usínáme a vstupujeme do duchovního světa, měli připomenout a proniknout se citem. V Kristu umíráme, neboť Kristův impuls nás svou životní silou promáhající smrt může po smrti zachovat v duchovním světě vědomé. Protože však nic ve fyzickém světě není dost velké a svaté na to, aby porozumělo tomuto mystériu, které lidstvu daroval Ježíš Kristus, nemá být ani nic z toho, co patří světu, dokonce ani hládka řečí použito k naznačení tohoto mystéria, tohoto velkého a nezbadatelného tajemství, jež je obsaženo v tom, co plyne z mystéria na Golgotě. Proto ezoterik mlčí slovem i myšlenkou na místě, kde by muselo být vysloveno svaté, nevýslovné jméno. Jen hluboce cítí svatost této chvíle. In morimur. Avšak i když má člověk po smrti vědomí, nemá tím ještě sebevědomí a to, čím sám sebe poznává jako individuální bytost v duchovním světě a zhledává se s bratry a sestrami, s nimi žil ve fyzickém světě. K tomu, abychom tuto svou bytost nalézali a v sebevědomí procitali v duchovním světě, poté, co jsme byli vnoženi v substanci Krista, k tomu nám může pomoci jen prožívání našeho vyššího já, jež nám je darováno Duchem Světým, skrze nějž se nám dostává naděje. V Duchu Svatém dojdeme k vzkříšení a procitneme k sebevědomému životu. A tak můžeme sedět doma a s vrúcností a hlubokou vážností vykonávat svou meditaci. Jejím stěžejším motivem je tato prazákladní modlitba lidstva. Ex Deo nascimur, in morimur, per spiritum sanctum revivissimus. A přitom máme myslet na všechny, kteří nejsou zde, možná z důvodu utrpení a bolesti, a budete-li správně vykonávat to, co nám předepisuje naše ezoterika, pošlete jim pak myšlenky naplněné silou. Neboť v duchovním světě je tomu tak, že se člověk nejprve musí učinit hodným toho, aby mohl požehnání pro sebe i ostatní používat to, co je nám v ezoterice dáváno. Takovéto hodiny nemáte pojímat rozumem a mozkem, nýbrž máte ve své duši vyvolávat cit, který vám řekne slova jako tato. Ex Deo nascimur, in morimur, per spiritum sanctum revivissimus, jež jsou nám dána mistry moudrosti a souznění citů, nemohou být vyčerpána mnohonásobným promýšlením, ale musí být brána hlouběji a hlouběji. A tak byste i dnes, když jste o něco hlouběji porozuměli prazákladní modlitbě lidstva, k níž měli připojit očekávání, že v pozdější době k ní mohou být a budou poskytnuta ještě hlubší zjevení. V duchu spočívá zárodek mého těla. A duch včlenil mému tělu smyslové oči, abych jimi zžel světlo těles. A duch vtiskl mému tělo vnímání a myšlení a cit a vůli, abych jimi vnímal tělesa a na ně působil. V duchu spočíval zárodek mého těla. V mém těle spočíval zárodek ducha. A chci včlenit svému duchu na zmyslové oči, abych jimi zžel světlo duchů. A chci vtisknout svému duchu moudrost a sílu a lásku, aby skrze mne působili duchové a já bych se stal sebevědomým nástrojem z jejich činů. V mém těle spočívá zárodek ducha. Konec mantry. Konec ezoterní hodiny. Posloucháte projekt duchovní audioknihy. Budeme vám vděční za každou korunu nebo euro, kterým podpoříte náš projekt duchovní audioknihy. Děkujeme.